Museli by ste si premietať vlastne celý váš životný štýl doposiaľ, že ako to je v tých posledných rokoch. A podľa toho je adaptovaná aj vaša koža na to, čo ste v posledných rokoch robili a ako ste sa vystavovali slnku, kde ste behali. Sme rodina bledokožcov a ja aj manžel sme nikdy nevynikali tým, že by sme sa vrátili ako čokoládky z dovolenky. Já jsem se spálila často, pravidelně, každý rok. Stačilo mi třeba chvilička na sluníčku, kdy jsem přešla od autobusu domů a už během toho, kdy jsem začínala aplikovat ten bronzán a i když jsem byla nenamazaná, tak už jsem cítila, že ta pokožka reaguje úplně jinak. A reaguje tak, že se nespálí, ale že jde automaticky do té barvy toho opálení. Je to přípravek, který využívá taky patent Adaptasan a pro mě je to famózní patent, který právě znovu obnovuje funkce melanocytů, které jsou zodpovědné za zbarvení naší pokožky. Já považuji teď svoji pokožku za už asi částečně převychovanou, protože loňský efekt opálení, který jsem dosáhla při pravidelným používáním Adaptasanu, mi přinesl opálení, který jsem nezažila předtím spoustu let, nebo možná nikdy. Vďaka Estedermu sme sa dostali k tomu, že tá príprava, ktorú absolvujeme pred opalovaním, nám zabezpečila to, že sme sa opalili. Čokolády sme neboli, to sa nedá, to nám naša koža nepovolí, ale boli sme príjemne opálení, mali sme pre nás zdravú farbu a mali sme z toho veľmi príjemný pocit. Takže ja sa teším na ďalšie leto, že to bude mať tento rozmer a že sa budeme tešiť na to opalovanie.